Existuje mnoho typů nabíjecích kabelů, které můžete použít k nabíjení trakčního akumulátoru vozidla. To znamená, že vozidlo je kompatibilní s veškerou nabíjecí infrastrukturou na střídavý proud. Ať už doma, v práci nebo na veřejných místech. Některé verze jsou též kompatibilní s nabíjecí infrastrukturou, která dodává stejnosměrný proud až do 130 kW, jako je tomu například u rychlonabíjecích stanic na dálnicích. Nabíjecí kabel pro režim 3 zapojený do 7,4 kW nástěnné nabíjecí jednotky zajistí nabití na vzdálenost na 400 km dle VLTP za 8 hodin. To je přes noc nebo během práce. Jde též o nejvhodnější kabel pro nabíjení vozidla ve veřejném prostoru. Umožňuje nabít za jednu hodinu na dojezdovou vzdálenost 160 km dle VLTP při použití 22 kW veřejné nabíječky. Během hodiny, kterou nabíjení trvá, můžete být na jednání, návštěvě nebo nákupech. Kabel Flexi Charger pro režim 2 je určen k použití s bezpečnostní zásuvkou GreenUp nebo přívodní zásuvkou, například když jste mimo domov. Doba nabíjení při použití nástěnné nabíjecí jednotky je třetinová oproti nabíjení z normální zásuvky, případně poloviční oproti nabíjení ze zásuvky GreenUp. Vozidla vybavená 60 kWh akumulátorem jsou vybavena konektorem pro systém multicharging. Ten umožňuje rychlé nabíjení stejnosměrným proudem. Za pouhých 30 minut zajistí 130 kW rychlonabíjecí nabíječka dodávající stejnosměrný proud dojezd až 300 km dle VLTP nebo 200 km při jízdě po dálnici. Před nabíjením vozidla vypněte zapalování a aktivujte parkovací brzdu. Vyjměte nabíjecí kabel z úložného místa v zavazadlovém prostoru a připojte jej k nabíječce. Stisknutím odemkněte nabíjecí krytku a zapojte kabel. Kontrolka nabíjení začne blikat žlutě, čímž potvrzuje, že probíhá kontrola vozidla a připojení. Kabel se automaticky sám uzamkne. Jemně zatáhněte za rukojeť, abyste se ujistili, že je správně usazen. Upozornění. Nabíjecí kabel je nutné kompletně rozmotat pro zabránění přehřívání. Když kontrolka přestane blikat a žlutě se rozsvítí, znamená to, že bylo naplánováno nabíjení. Stisknutím tohoto tlačítka zahájíte nabíjení okamžitě. Během nabíjení bliká kontrolka modře. Na počátku nabíjení zobrazuje přístrojová deska údaje o úrovni energie, faktoru naplnění akumulátoru a očekávané době nabíjení v závislosti na množství zbývající energie a také na výkonu poskytovaném nabíječkou. Zobrazuje také dojezd vozidla počítaný podle již doplněného nabití. Zobrazený dojezd je počítán z energie, kterou vozidlo spotřebovalo za posledních 70 km. Varovná kontrolka se rozsvítí při připojení vozidla k napájení. Displej na přístrojové desce po 2 minutách zhasne. Rozsvítí se znovu, když se otevřou dveře. Doporučujeme pro každodenní používání vozidla nastavit maximální nabití mezi 80 a 90%. Znamená to zkrácení doby nabíjení a prodloužení životnosti akumulátoru. Provedete to v multimediálním systému OpenRLink v sekci Vozidlo. Nastavení úrovně akumulátoru se provádí v položce Akumulátor v části Elektrický systém. Po dokončení nabíjení kontrolka nabíjení přestane blikat a svítí zeleně. Pokud svítí kontrolka nabíjení červeně, došlo při nabíjení k poruše. Je třeba vozidlo zkusit připojit k jiné nabíječce. Pokud bude problém přetrvávat, kontaktujte zástupce společnosti. Kabel vždy odpojujte v následujícím pořadí. S
stiskněte tento spínač pro uvolnění nabíjecího kabelu, nebo stiskněte a přidržte tlačítko odemčení na kartě. Odpojte kabel, následně stisknutím zavřete nabíjecí krytku. Nakonec odpojte kabel od nabíječky a uložte jej na příslušné místo v zavazadlovém prostoru. Upozornění, pokud je vaše vozidlo připojeno k nabíjecímu kabelu, motor nelze spustit. Vyplatí se vyhnout parkování vozidla na místech s extrémními teplotními podmínkami, protože to může mít vliv na nabíjení akumulátoru. Nabíjení můžete zahájit nebo je naplánovat i z multimediálního systému OpenAirLink. Případně vzdáleným pokynem z aplikace MyRenault.